Ahoj Vlasti, my jsme teďka na motoškole Přijďte se projet na jejich kempu a já jsem se chtěl zeptat, co tady dneska děláte. Ahoj, no my tady trénujeme primárně s dcerou dneska. Přivezli jsme ji sem na jeden den na výcvik, aby se naučila základní ovládání motorkou, jízdu v pomalé rychlosti a tak. A mohla s náma třeba v budoucnu někam vyrazit. Super, paráda. A já jsem slyšel teda, že vyrážíte do Maroka, tak třeba časem vyrazí s váma, ale slyšel jsem tak, že už jste byli i na jiných expedicích s motoškolou, tak můžeš říct, kde jste byli a jak to hodnotíš? Byli jsme v Bosně, byli jsme ve Španělsku, do Maroka se teď chystáme už vlastně po druhý. A za mě je to úplně super akce, protože si vyčistíš úplně hlavu, nemusíš se vůbec o nic starat, máš veškerý zázemí a hlavně veškerý support, jak vůči motorce, tak vůči celé cestě, jídlu, pití, všechno, co prostě potřebuješ. Takže za mě je úplně super relax s motorkou a s partou. Tak paráda, děkuju a přeju, ať si Maroko užijete. Jo, díky.